Nemocnice Vřesiny. Příští zastávka univerzita. Univerzita. Příští zastávka u Lišky. U Lišky. Příští zastávka autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka Marie Sklodovské.
Marie Sklodovské. Příští zastávka Staroměstská. Staroměstská. Příští zastávka Velké náměstí. Velké náměstí. Příští zastávka Křižíkovy sady. Křižíkovy sady. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Hradeckého náměstí.
Příští zastávka Milady Horákové. Milady Horákové. Příští zastávka Pivovarská. Pivovarská. Příští zastávka Teplárna. Zastávka je na znamení. Pro zastavení stisněte tlačítko Stop. Teplárna. Příští zastávka Tkalcovna. Zastávka je na znamení. Pro zastavení stisněte tlačítko Stop. Tkalcovna. Příští zastávka Na Výsluní.
na výsluní. Příští zastávka Okružní. Okružní. Příští zastávka Václava Wolfa. Václava Wolfa. Příští zastávka u pošty. U pošty. Příští zastávka Rolky. Konečná zastávka. Konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Děkujeme.
Thank you.